dámy a pánové, mé jméno je Dominika Pašková a jsem manažerkou Perfect World jazykovky se srdcem. Moc vás vítám u svého dalšího anglického videotypu. Dnes se spolu podíváme na dvě anglická slovíčka, a to rather a quite, která obě v určitém kontextu v angličtině mohou znamenat docela. Jako docela je asi známější spíše slovíčko quite a většina českých studentů učící se angličtinu toto slovíčko používají pouze a výhradně. Rather velmi často neznají a neví, v jakém kontextu vlastně docela vůbec znamená a že tak vůbec znamenat může. Rather je velmi často známé jako slovo raději, radši. Například I would rather not drink this. Tohle bych raději nepil. Or would you rather join me? Would you rather join me? Radši by si šla se mnou? Šla bys radši se mnou? Takže rather velmi často bývá raději. Avšak rather skutečně také v určitém kontextu může znamenat docela. Obě tedy mohou znamenat docela. Pojďme se podívat na to, kdy je potřeba používat které. Naše první příkladová věta zní she is quite clever. She is quite clever znamená, ona je docela chytrá. Takže jako je chytrá, není nějaká úplně nejchytřejší, ale je docela chytrá. Normální české slovo docela, tedy quite. Další věta. Peter is quite a handy guy. Peter is quite a handy guy znamená, Petr je docela šikovný chlapík. Petr je docela šikovný chlapík. Čeho zajímavého se zde můžete všimnout je to, že slovíčko quite, tedy docela, tak trošku zvláštně váže člen. Normální by asi bylo říci Peter is a quite handy guy. Jako je tomu třeba u very. Kdybych quite nahradila very, tedy velmi, a řekla Petr je velmi zručný chlapík, řekla bych Peter is a very handy guy. Proto spoustu studentů v angličtině má tendenci člen, pokud je nutný, u slova quite dávat přední. To je ale špatně. Slovíčko quite si člen váže za sebou a proto je to správně jako Peter is quite a handy guy. Skvěle, doufám, že je to jasné a můžeme jít na třetí větu, která zní Mary is quite poor. Mary is quite poor znamená Marie je docela chudá. Zase, normální věta, kde máte docela, asi byste absolutně bez jakéhokoliv zaváhání zkrátka řekli, že toto bude správně takto. Mary is quite poor. Marie je docela chudá. Ale není. A slovo poor je totiž negativního rázu. Je to něco, co není pozitivní, není to nic kladného. A v těchto kolokacích, v těchto vazbách není možné používat slovo quite. Quite můžete používat pouze ve spojení s pozitivními slovy. Tedy she is quite clever, docela chytrá. He is quite handy, je docela šikovný. We are quite happy, jsme docela šťastní. Jenže pokud řeknete, že někdo je docela chudý, že někdo je celkem smutný, že někdo je celkem nezajímavý a takové věci, nesmíte již používat slovíčko quite a přichází řada na slovo rather, které opravdu ve spojitosti s negativními přídavnými jmény znamená docela. Takže tato věta správně zní Mary is rather poor. Mary is rather poor znamená Maruška je docela chudá. Rather je tedy vždy s negativními, tedy zápornými přídavnými jmény. Nebo the weather is rather cold today. The weather is rather cold today znamená dneska je počasí docela chladné. Dneska je počasí docela chladné. To, že je počasí chladné, to není nic pozitivního a proto musíte použít rather. Nebo další věta. My colleagues are rather negative. My colleagues are rather negative znamená mí kolegové jsou spíše negativní. Jsou spíše nějakým způsobem záporní. V takovýchto případech vždycky používáte rather. Překládat to můžete jako docela, anebo také tak, jak jsem ji přeložila v nyní v poslední větě, a může znamenat i spíš. Jsou spíš negativní, je spíš zima, nebo je spíše chudá. Tak toto jsou dvě slova, která mohou obě znamenat spíše a nebo docela. A skutečně to funguje tak, že quite se používá tam, kde jsou pozitivní kontexty a rather tam, kde je něco negativního. Pokud byste quite použili u negativních slov, není to správně. Tak na to pozor, spousta studentů to neví, používá to, ale anglická gramatika říká, že toto správně není a opravdu se to tak nepoužívá. Držím palce, ať se vám moc daří a doufám, že jste v angličtině zase o kousek dál. Brzy na viděnou. Naschledanou.